Moving in. New safe zone located. On the move. Hele, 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 utíká do piči. Máme tady osobu na útěku. Oh, oh, v okno, v okno. Jeden dole. Druhý dole.
Prosím tě, agresivní pasem kosmonosy, jo? Je hitované, budu rád. Mám dva a třetí je nahoře. Jde na konci posádat ten precision. Dodělanej. Konec. Já jsem tady za kamerem safe. Jeden dole. Jen do můžeš teda? Jdu. Okej. Okay. Tak jde jen do. Další dole. Nice, pěkný, pěkný. A tam hodím stun a potom dávám hned štíty, jo? Hit. Já nemám stun vlastně, tak hodím tohle. Hele, utíká. Je tady by měl být, jo? Zpátky běží. Do štítu dostal. Konec. Nice, to byl on, dobrý. Do štítu. Ještě víc kámo, vlevo někde od nás. Dole. Nice. Kámo, jsou tady na lebu. Oh, vlevo, vlevo. Vidím. Je konec nice. S ním. Nice. Jsem ho viděl, ty vole, už jsem pálil, vole. Přidele. Nice. Tady ten dám. To mrdej kámo, tam mohli lidi jak straček. No nic, jdu tě ho hlavně koupit, kámo. Tam mám cíplý děti. Kámo, ty máš prostě 15 kilů ty čuráku a 6000 damage. Kámo,
Ty mrtko. Komu já tě hrozně chci koupit? Nice, kamo. Mám je. Nice. Ty už jsi úplně dole. Jo. Ne. Mám snipa. Je dole jeden. Zadí mě, jsem tady safe za autem. Pojď rychle, než přijde zóna, kamo, prosím. Prosím. To nedám. Ty vole. To nedám. Oh! Díky kámo, tak ty jsi mi fakt zachránil prdel. Dobrý, já mám full, vem se, vem se. Jsou naproti nám. Do štítu. Pojď tady pomoct. Oni po mně jdou, vole, já nemůžu. Jdou po mně fest. Jeden dole. Nice. Druhý kreknutej, jde po mně, jo, jde po mně tady. Tady je. Nice, tam ozhodí mě. Neboj. Hrovníkovi z lopaty.